Ale skuté! Můžu? Já čekám na tebe. Tak jo, tak fáze. Tak jo. Hele, prostě nemrtví si myslí, aha, my to vyhrajeme na počty, máme více expendable jednotek, kámo, já jsem Číňan. Argument století. Já si ho pochcat, brbe. Utíkej, vole. Já dopiju tu flašku toho mochita, udělám si novou. Spadne u záchoda, vole. Ne, dobrý, hele, Arona mám pocit, takže ho nejdu hladit na gauč, je to dobrý. 12 seconds later. To by skončil náš dnešní stream. Jo, kurva, ty vole! To ten Google. Myslím, že si něco ukop. No jo, akorát, že my jsme jako dveře otevřeli kladivem a dveře udělali boom. Takže Fix otevřel kladivem dveře, že jo? No jo, akorát, že my jsme blíčovali oba, takže my jsme oba dva mrtví. Ha. Kámo, nejrychlejší karma na celém světě, vole! Jak vy máte už zapnutý to zvýrazňování těch zbraní? Jo, nemám, no. Já jo. Já jsem to udělal, no. A i kolikrát se stalo, že když to je highlightnutý, tak jsem to přehlídnu. Jako jo, no. Ale to už je... Ale jo, můžu si postavit do píči a z čeho, vole? Imaginace tady asi evidentně, vole. Bambus. Výborně, vole, výborně, máme tady citrony. Svatářím se římška je žašráděná. Píši, vole. Žípška? Škurvení želejáči, to říkám furt. Prostě kdyby se vás byl ve škole ptali, ať řeknete nějaký slavný Cezarův citát, tak prostě jenom se zvedněte a udělejte. Fucking pampus, ty vole. Já nevím, co dělám. Jak tady pokus omyl, víc omyl. To bylo kýchnutí, nebo co to mělo být? Možná. Jo, to je kýchnutí. Tak. Konečně, vole, tady můžu začít trošku operovat. Fixy? Ne. Proč já jsem nedržel hubu, ty vole? Kámo, uvědomuješ si, co se teď právě děje? My se bavíme u té hry. Jako jo, no. Tak, Okay. Fixi, co jsi to za... Můžeš mi říct, jak Fixi, proč to takhle nastavil? Ne, budu že máme hlavní Fixi, zem. ty jsi nevěděl, jak nastavit, že ne? Ty jsi to nevěděl. Počkej, tady nefunguje, vole. Proč To nefunguje. Já ho zabiju. Proč máme 20 000? Fixi. Fixi, Dobře. můžeš znovu a lépe, Fixi, prosím. Já tu hru nehrál, vole, 20 let, jak to je bejt, ty vole. Ty ani nemáš 20 let. Budíš. Vykonám to. Fixi, dělej, já čekám. Takže jakože tyhle jsou proti nám? Ne. Ne, Fixi, to je všechno tvůj tým, protože tu mapu vidíš. Aha. Hlavně, vole, hlavně jsi to dal ještě na jinou... My ani nezačínáme. Zvládneš ho navést k nám? On už se automaticky stahuje. To nevadí, Gepardy už by mohli umpapa. A další Gepard to převezme, umpapa. A Fliegerfausty, umpapa. Do prdele, je. Ale rautovali jsme. Ty vlastně sound efekty, ty vole. Čeru. A yes. Robocop to the rescue.
You're saving my life. Finally, I got something to buy a nuke with. Ne, vole. Taky tyhle fitness influencer Verda, vole. No, chci ho říct, že to takhle, já teď jedu to, že potřebuji zhubnout 10 kilo jako do konce měsíce, jo, takže si to užijete, hoši. Počkej, jako aby si zložil do toho auta na Ukrajinu, nebo jako... Abych se vešel do hadru na tu Ukrajinu píči, ty vole. A kdyby náhodou jako projížděli přes nějaké pole, aby Douky neaktivovala protitankovou minu. Že to říkáš ty vole, ty Abramsy, vole, s rotačním prole odminovacím zařízením před sebou, kámo. Ale můžu. Já to říkám, protože můžu. Kdo mě zastaví? Jako jasně, no, hele, jako jasně, že body shaming funguje, když je tlustej, že? Tak jo, teď už jenom moťukávačka, ty vole. Už taková kurva. No, to opravdu byla moťukávačka. Baby, don't hurt me.